Takže lidi, já jsem se ještě chtěl omluvit, že tohle video bude mít bohužel 30 fps, protože natáčíme to na můj telefon, který nemá 60 fps. Ale doufám, že se vám to aj tak bude líbit to video, tak se užijte zatím, čus. Čau, my jsme Scooty Fris Dubek a dneska vás vítáme u prvního dílu z Game of Scoot. A budu hrát já proti Joškovi. A asi můžeme jít na první zadání. Tak jo, a teď si jdeme stříhnout, kdo bude zadávat. A teď jo. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Oh yeah, zadávám první. Moje první zadání bude double toilet na bank a bar spin do banku. Já to vysplním. Tak pojď. Hezky. Dobře. Kelly, tak teďka zadám heal na bank a vip do banku. Tak jo, tak pojď. Marky, pojď. No. Hezky. Nice. Jo, první kam nice. Jde splnit zadání. No. Dneska zadáváš. Oh, já zadám třeba. Zkusím ti klesnout na rádiu, parkovina. Ty vole, hezky. Oh yes, tak jo. Tak jsem na řadě. Hezky. Takže... jsme na tom fanboxu, teď já zkusím na fingra. Finger vip, tak jo. Yes. Teď budu doufat, že to dám. Tak jo, ještě padá na jeho první pokus. Pojď, šepa. Nejsi asi ještě jeden, nebo jak chceš? Asi jo. Tak ještě pojede druhý pokus. No. Ale to je jedno. Hezky. Náramně. No a teď do třetí se všeho dobrého dám triple vip. Triple vip, tak jo. Kurva. U toho jsem si, když jsem to naposledy dělal, jsem si skoro zvrtl kotník, takže budu modlit, že to dám. Tak pojď, Štěpo. Do počít. Nevadí. Přesuním se na bedínku. Oh shit. A bedínku. Zadám Štěpovi feeble heal. Vůbec nejelo, kámo, je úplně zrzlé. Jo. Si uvědomili, ty vole, jak je to zrzlé, jak čumte na našu prostě nádhernou bedínku. Ještě to je napraskla. Ještě je napraskla, tady. Jo. Hezky. Neumím basky. Tak se vydáváš. Zadám... opofíbový. Tak jo, tak pojď si. Já jsem nevěděl, co mám dělat. Tak já ti ukradnu zadání a vedám ho po fudu. Tak jo. Nejhoršího po fudu, co jsem vydal. No, pojď. Vole.
No. Já to dělám úplně divně. Tak jako já jsem taky dal divně. Zdraváš. Invisible bar. Tak jo? Nice. No, takže jdu na to, ale potom už se ještě popřitvrdí trochu. Jo. Rozehřát. Ještě nemáme ani jeden písmenko, no. Hezky. Já zadám o kofí moci šede. Tak jo. To je had. No tak ten jsem zvědavý, jestli to dám. První pokus? Já jsem to nikdy nedělal. A nevadí. Ale skoro. Rybejce asi nebereš, že? Ne. Okay, takže máš co? Jo. Tak zadáváš. Zadávám. A byl to vyzbedný. Tak jo. Hezký, čistý štěpo. Hezký. Let's go. Takže dám něco na railu. A zadám jenom dvojku. Tak. Let's go. To je monster. Teď ještě abych to dal já. První pokus. První pokus minus. Já to neumím ještě. Takže máš co? Mám se co? Dráváš. Tak půjdu, zkusím bandpix. Tak jo. Nevadí. Dobře, tak Štěpa má dvě písmenka, tak abych nebyl taková svině, tak vím, že toto jednou dal, tak zadám z rádiusu vyskočit na tu bednu. Tak jo. To je všechno. Yes. No. Yes. Zadáváš. Zkusím spíš to šedé na bank. Ty piči, tak jo. Tak pojď. Ty vole, ty jsi to dal. Jo. Jsem to prostě dal. To je prostě mega jezdy dobrý. Monster, jak hovado. To je jedno. Tak zadám týba tam na té bedně. No, to jsem nikdy nedal. A já ti to počítám. Já se nepočítám. Nepočítaš. Tak jdu. Tak já zadám. Nikdy jsem to nedal, ale tak zkusím 180W. OK. Ty vole, hezky. Počítá se, nebo se má dát jako 100. Já jsem tu taky nedal úplně 108, takže počítá. OK lidi, tak teďka si z Jošku dáme asi pauzu. Takže jsme docela vyčerpaní a pak budeme pokračovat. Tak po pauze jsme zpátky a Joška zadává. Tak já zadám brief na fan. Tak jo. Hezky. Tohle ještě poumí, to by mohl dát. Tak pojď. To dáš. Tamo.
se na takhle chci. Ale máš rýdu, vole, máš se rýdu. Já se bojím, že tam na tu rýdu nedám. Tak ale teď to nedal. Tak já to dám. Tak bereš si rýdu? Jo. Takže ještě pasí bere reboot. Takže ještě pán písmeno, už pán má SCO a zadáváš. Tak půjdem tady takto z toho rohu až na zem, tam zkusím tripla. Pičer, bys to odjel ale. No kdybych to odjel, tak by to bylo dobré. Takže já zadám Bartwiz na fanbox. Bratka tím ten rýbůr na to, na výtok, abych si ho vzal teďka. Co dáváš? Já zkusím ten triple vip tady. Pan nemrhej si pokusy na tom zadej něco. Tak jo. Takže lidi, já zadám bar spin na bang a double tail do bangu. OK. To fuzení. To dáš. Ještě dva pokusy. Pojď. Kámo. Jeden pokus. Ještě jeden pokus. Narví to tam, vole. Pojď. No. Yes. Nice. Takže si ještě in-game zadáváš. Chtěl jsem mi původně triple vipa, ale půjdu popová rýba, nebo si báde rýba. Ok, tak jo, tak pojď. Tak jo, já zkusím zadat toho triple vypa, co ještě pak chce zadat. OK. Tak teďka zadám toho tripla já teda. Tak jo. Do prdele. Já mu chci dát aspoň jedno písmenko. Když mu nedám ani jedno písmenko, tak budu trošku naštvaný. Oh shit. Ještě máš když tak rýdu, ale... Já si ho vezmu. Tak jo. Tak nevadí. Mám se. Až, tak aspoň jedno jsem ti dal. Zadám přes přiletět fanbox placku. Tak jo. Jsem zvědavý, já to totiž nedám. Zkusím zadat ten bar rebind. Jak, pojď. Tak jo, já zkusím znovu přeskočit ten fanbox. Tak jo. Ty to sami jebe, bro. Piču, zjede vymrlaný ukrajinský. Pokus na zadání a toho bára odjíždám. Tak jo. Pojď. A to je jak u Bartu, tam prostě nedám nohu.
zadat bar na Fambox. OK. Já zkusím finger up. Já zadám asi finger na bank. Tak já zkusím zase ten bar lead bank prostě. Jo. Já zkusím asi double tilt na tu bedinku. OK. Ty vole, škoda. Tak jsem to mal na vodku. Tak já zkusím zadat toho double heela. Tak jo. To je haďák. Pojď. Vole, to dáš? Jo, musím. Ještě jeden pokus. Já vím. Já jsem to vyletěl. Tak jsem vypadl právě. Okay. Mám srdce OOT. Ty jsi prohrál. Jo. Okay. A ty máš sofu. OK lidi, tak tohle byl konec. Nakonec jsem prohrál. Já jsem zadal dal aspoň jedno písmenko Ježkovi. Což jsem rád. Takže asi to je konec teda, my se loučíme, sledujte naše Instagramy. No a Jožka vám dá asi do popisku i můj kanál, nedávno jsem tam vydal nové video. Jo. Tak když tak můžete mě sledovat a já se loučím a čau.